Bývalo zvykem, že se seniori z Josefova setkávali na společné akci jednou do roka na podzim. Pandemie však s touto příjemnou tradicí zamávala a josefovští se rozhodli obnovit setkání po téměř dvouleté odmlce, a to právě poslední květnový pátek. V tamním kulturním domě pro své nejstarší obyvatele připravili příjemné posezení nejen u dobrého jídla a pití, ale probrali také důležité novinky a plány toho, co se v obci chystá. První jsme měli takové slabější uvítání, protože pan starosta byl pryč, takže jsem to tady jako převzala já, to přivítání. Pak jsme měli večeři, které nám přichystal tady jako místní šéf, kuchař. A tak potom jsme měli také zákusky, po jídle vlastně, jako jsme si dali zákusky, které donesly tady místní ženy. Chlapi donesli víno, za chvilku nám dojdou zpívat mužský a ženský sbor Josefov a potom budeme mít tombolu a taky prostě po vykládání, když někdo bude chtít zatancovat, takže tady máme jako také nachystané kazety, takže podle přání, kdo jak bude chtět. Ale většinou si tyto starší lidi si došli jako povykládat, protože jsme se vlastně dlouho neviděli. A jakou máte tombolu? Tombolu my máme spíš takovou, jako takovou zas nemoc drahé, jo, tak většinou tak kolem těch 20, 25, 10 korun, aby nám to zas jako tak trošičku vyšlo, aby jsme toho měli hodně, protože ono v dnešní době to všecko hodně drahé, že za jedno, ale tak ty lidi máme vlastně jako jeden los je za 10 korun, takže aby to tak vycházelo třeba 12, 15, 20, některé jsou dražší, ale jako zas aby toho bylo více, no, takže tak jsme to trošičku dali dohromady. I přesto, že se v tombole objevily krásné a praktické ceny, letošního setkání se zúčastnilo o něco méně seniorů než v minulých letech. No tak když jsme to měli ze začátku, tak tady toho bylo více, ale teď je takové to zdravé jádro. Po jaké dlouhé době? Takže vlastně po dvou rokách, protože dva roky byl tady ten covid, takže to jsme nic neměli a teď jsme to měli mít na podzim také, ale domluvili jsme se jako seniori, že vlastně výbor seniorů jsme se domluvili, že to uděláme radši teď, dokud je klid, prostě jako a můžeme se setkat s těma lidma, protože každému to chybí. I tak si ale užili krásná vystoupení josefovských mužáků a ženského sboru, které zaspívali písničky jejich mládí. Nejeden příchozí si tak zanotoval spolu s nimi. Víme, víme, co většina z příchozích navštěvuje setkání pravidelně. Mají tak možnost vidět se s ostatními i přesto, že mnohdy se v obci potkají jen zřídka. Jako například 89letá Ludmila Kudrnová, která už od mládí s manželem vyhledávala veškeré akce, které obec pořádala. Není proto divu, že v tom pokračuje nyní i sama. Jak se vám žije v Josefově? Tak v Josefově je dobře, od jak živa. Narodila jsem se tu, jsou zvyklá tady, tak ze všeckým všady. A díky a všechno dodržujem, a i s manželem jsme to dodržovali a on byl z vedlejší vesnice, z Mikulčic, tak se tu zapojil do mužského sboru a tak jsme se tady bavívali, no, tak jak to šlo. A chodíte po každé na tyto setkání seniorů? No, na všecko, my jsme tu ještě nic nevynechali. Na všechny plese, co byly, na tyto moderní už ne, ale na všechny plese, na všecko, co tu je, vždycky jsme se zúčastnili. Všechny hody, co žijem. A máte tady kamarádky mezi seniorkama? Mám tu kamarádky. To táto, co tu vedle sedí a tak my se tak ve spole kamarádíme, takže bychom, když jdem do kostela nebo z kostela, tak se vidíme a něco si řekneme, povykládáme a jináč. Tak jsme tu zvykli. A i ty děvčata, co se sem přivídali, tak jsme všechny dohromady, že bychom, no už je nás tu pár těch starých, tak ty mladí, ty už mají za svoje vrstevníky a my svoje, takže si rozumíme. Protože mezi přítomnými seniory převažovaly dámy, byla hrstka pánů vítaným zpestřením. Chodíte na toto setkání pravidelně? No tak když můžu, tak chodím. Ale většinu nemůžu, protože já jsem muzikant a pořád hrajeme. A to je vždycky, když hrajeme, tak je to. Ale asi jsem tu byl tak třikrát. No. A jak se vám žije v Josefově? No tak dobře, no. Dobře, protože obec se o nás stará. Je tady pohoda. Pěkně je tady. Dobře se nám tu žije.
Takže Josefov je dobré místo pro život, myslím. Určitě, určitě, přesně tak. Společné setkání ale není jedinou akcí, kterou Josefovský výbor seniorů v obci pořádá. Už nyní se mohou lidé těšit na další, která je čeká už o letních prázdninách. My jako ještě seniori míváme tady výstavy a to jsme teda jako úspěšní. Letos také chystáme výstavu a to tam bude na Plkač, Tropišot, je to někdy, myslím si, že v srpnu a máme tady pod tím název Kuchyně našich babiček, takže uvidíme, no. A už máte připraveno všechno? No doma už některé, už to máme nachystané, jako, tak jako, bylo, je to v ohlasu, že teda jako jo, že snad to bude dobrý, takže uvidíme, no.